Zdravá lidi. Čekaj, co jsem chtěl říct? Zdravá lidi u hry. Zdravá lidi u hry Forager. A v dnešním díle bych si chtěl otevřít storage, protože já jsem trošičku hrál za kameru, jak se můžete všimnout, tak mám 3 skill pointy navíc a jsem level 9 místo 6. A rovnou jsem se natěžil i materiál, trochu železa, tady slime blbosti, nějaký bagy mi zase padly a mám strašně přeplněný inventář. Tak jsem si říkal, že už budeme potřebovat nějaké skladiště si udělat, jelikož prakticky tohle nejde, abych tady mám nějaký topaz, mám za to, že to jmenuje žlutý kámen za tím stromem, když ho pokácím. A docela rád bych ho chtěl, on je docela drahý, teď ho ještě nemáme obchody, aby jsme ho prodali, ale do budoucna se bude hodit. A tím pádem půjdeme do skill pointu, skilly a odemkneme si tady storage, což nám otevře vault. Naučit, díky moc. A dneska bych se teda chtěl minimálně 1-2 vyrobit. Gambling nepotřebujeme a banku asi taky ne. Rovno bych si chtěl teda odevřít ty markety, abych měl obchody. A tohle je, to nepotřebujeme zatím, to je nám k ničemu. Tam jeden level si nechám, kdybychom na něco potřebovali náhodou. Koukneme tedy, jak se vyrábí buildings. Obchod je 20 briků a 5 kůže. OK, to není tak složitý, to budu muset ulovit nějaký prase nebo tak něco. Nějakou prasnicu. A ten vault tu nevidím. Že by to bylo tady? Wardrobe, to nevím ani k čemu je. Watervel, flower, domestikovaná kráva, kuře, soul milk, automatická farma, 20 vody, 10 týhle hlíny v pozadí a 25 ocele. To je docela daleko ještě od nás. A rybí pasti, to určitě taky se budu chtít vyrobit. A tady vlastně, jo, vedle marketu, vault, to chce 3 ocele a 10 briků. OK, ale když jsem našel rovnou tu rybí pas, tak si semka dáme 2. Jakož ty jednou za čas něco chytnou. Vypadají graficky trochu jinak, jak od originálu. Tak jsem zvědavý, jestli něco chytnou nebo ne. Rovnou jsem si připravil tady věci na slime bow, ale tam se asi dělat nebudu. Jakož teď mám fakticky přednostnější ten vault. A to chce ještě zlato, tak se máme přepíkat zlato. Hodně jsem těžil, takže hodně zlata mám. A tím pádem budeme mít 7, jo, ono to chce ještě uhlí. Tak dáme přepíkat nějaký uhlí. Cool. Dal bych tak 16 uhlí. A ono, přepíká se to? Jo. A ono to teda bude chtít tady, tak to už bychom měli teda. Aspoň 6, mám za to, že to je. Je to vychází na 6 ocele. Tohle s ním. Building, market, vault. A potřebujeme 3 ocele a 10 briků. Takže já si postavím další tuhle factory, nebo jak se to bude, furnejsku. Postavím třeba takhle tady, ať mezi tím můžu hezky chodit. A briky. To jsem zapomněl, kolik je, ono to chce další uhlí, aha. To jsem zapomněl, kolik to chce, 10. OK. Tak to chce teda 10 uhlí, je tady někde uhlí, zlato. Jaký bordel, co tady, no, uhlí, to je kámen, to těžit nebudu teď. A uhlí nikde nevidím. Okay. Snad bude stačit tady to. Já mám vypalovat rovnou nějaký, jo, rovnou na 10, nice. Jo, já nemám místečku na zlato, aha. Je tu plant manu, dám pryč. Doufám, že v budoucí nebudu potřebovat tak 500 000. A teď nemám zase místo na briky, ach jo. Krásně mi rychle dej to. Nice. Briky. Pojď. A hned co to bude mít? Tak to postavím asi někde na vodě. No ono, jestli to přepeče, nebo rovnou. Já mám přepíkat víc toho, že jo, leza, nebo radši ne. 3 ocele, to je přesně to, kolik potřebujeme. Ono se to přepíká pomalu. A rovnou si můžete všimnout, že mám něco okolo 260 coinů. 259 přesně. Hele, ryba. Couch, hop. O, ryba. A druhá ryba, nice, so. Kde se přepít? Uhlí nemám. To zatracené uhlí.
jsem si říkal, jak mám strašně moc uhlí natěženého a ve finále nic, no. Teď nemám zase místo na nic. Aha. Tak tohle je velice špatná, no tak já s ním tak asi dovím. Se přijám do hotbaru. A nechám si zatím tu jednu. A rovnou, když mám tolik peněz, tak půjdem na mapu. A koupíme ostrov. Co jsem koukal, tak můžu tyhle dva. To je 130 coin, takže já koupím tady ten vlevo. A těch XPček, tak rychle pozbírat. Moje XP. Moje XP. Dej mi XP, oh yeah. To za chvíli mám mít 10. level. Tady nic. A rovnou koupíme teda další. 305, 960, to nemám, 320, ne, 2500, 560 a 280, to nic. Ještě na tenhle 280 bychom mohli našetřit potom. 80 coinů. Hřetkvičky. Vlastně pět ostrůvků. Jo, tam třu mostík. Build. A postavím se tam, tady v farmě. Bridge, tady. Oh yeah. Nevypadá jinak náhodou, než tady na druhé straně? Ne, se ten zdá. Zdar. A mám s nima tady nějak mluvit, jo. Ty jsi amazing, úžasný. A my tě milujeme. Slípko, nice. Nemám na nic místo. Až vyrostu, tak chci být s tebou. OK, a myslím, že ty nejsi můj typ, tak trošičku víc. Já bych to teda postavil semka, já bych měl základnu něco okolo tady toho, když na to takhle koukám. Nepadá to tady úplně špatně. Abo základnu okolo těch hřetkviček, mrkví nebo co to je. Další ryby, písek, tam se bude hodit hodně. A chaluha. Ha, slimík. Řeč. Další XPčka, nice. Tak já si udělám tady někde základnu. Jakoby teď se chvíli nedívejte, jelikož oni se dají všechny zabít, no, takže. Oh no. Proč tohle děláš? A najednou prostě s nima můžete v klidu komunikovat dál. Nikdy tě nepřestám milovat. Tak a postavíme si ten vault, ať máme 100% místo, ten postavíme asi semka, tady dole bych je stavil. Tady potom budu muset vyčistit trochu prostor od tyhle řetkličky, nebojte, nic se jí nestane, já ji přesunu odsuť sem do žaludku. 6 místa, wow. Myslím, že v základní hře to má jen 4, či já to můžu sbírat takhle rovnou, jsem to hodí do vaultu, nice. Levým tlačítkem tam házím jednu věc a pravým tlačítkem beru všechny, ok. Sklo nepotřebuju, esence nepotřebuju. Toto zatím nepotřebuju. Nic. Iž jo, tohle potřebuju. Ale když mám tolik řetkviček, tak tohle, iž já s ním radši tohle. A tady ty věci, ještě, že mám ten perk, jak mi z nich pájí peníze. To je hodně dobrý perk. Jo, aha, ono automaticky, když to mám v inventáři, wow. Když to mám v inventáři, tak všechno, co je v tom vaultu, tak se to dává automaticky. Nice. Bude se mnou mluvit? Sladké dítě. Což se, já se takhle nepřikládám, to jedno. Nech mě, blablabla, něco. Potřebuji se tě zeptat na velmi malý donate. Lol, ona je streamerka LMAO. $5 a month. A pak tě odměním sílou mých wheel. Hopa, vedle. Malý donate a chce litr. Lidi, přispějte do komentáře určitě malým donatem a přesně. Já mám u sebe 145,50, lol. Přesně donate 1000 coinů, prosím. A taky nezapomeňte dát odběr, like a připojit se na můj Discord, lomeno můj server Discord. Takovýhle malý věci jako odběr, který je doslova zdarma a kdykoliv ho můžete zrušit.
tak fakticky to toho youtubera podpoří hodně moc. Tuplem, když je malý youtuber. U velkých už se to asi nedá poznávat, ale malýho youtubera to vždycky hodně podpoří. Co mám tady? U sebe teda nic, co bych tam chtěl dát. No, se vezmu nějaký borůvky, vlastně nevezmu. A já potřebuji další vault. Mně by se hodil ještě jeden. O, mám akorát. Nebo akorát. Mám o jednu ocel navíc, nice. Zabiju ještě tohle prase. Ale to je hide, to je jakoby kůže, ale já potřebuji asi opracovanou kůži na ten market. Protože tady, no, jsem tady nepřečítal. Tím pádem budu muset jít do skillu. A asi se odemknout tamhle sieving, což mi otevře tu asi opracovanou kůži. Tady se můžu kouknout, to nechci, nechci zatím. Boty a oblečení taky nepotřebuju. Carpenter. Též nic. A tady to mi přidá inventory sloty, tak určitě to chci. A potom mi to otevře windmills, což jsou větrné mlýny, a sprinklers, což je taková zahradní nehadice, ale taková tyč, co sama zalívá kytky a tak. Epický. Epický. Teď můžu všechno pozbírat, konečně. Já už začnu sbírat i tady ten vít. Tady ten vít, protože já jakož do budoucna s tobou moci dělat chleba. Natěžím se trochu tady dřeva, protože myslím, že nemám žádný u sebe. A další. Aha. Tak to netrvalo tak dlouho, jak jsem čekal, že zaplním celý inventář. No. Nechci, discard. Dřeva, no, jsem u sebe nic neměl. Za dříví. Seberu dej to. Dej nějaký ten vít teda. Ryba? Ryba. Ale nemám místo. Třeba se mám u sebe, tak já se přepeču. Můžu všechny tři? Můžu. Mám ocel u sebe, už můžu vyrobit druhou? 12 bricků. By the way, tady jakoby to nefunguje na principu, že to vždycky bude stát 3. Aha. Je to vždycky bude stát 3 ocele plus 3 ocele. Na konci bych to ukázal teda. 3 ocele a 10 bricků, ale čím více těch budov budete mít, tak tím víc ta cena poroste nahoru. Abyste jich ve finále neměli nějak moc nekonečně třeba. Za tuhle cenu, protože v budoucnu se to dá zautomatizovat, aby vám to automaticky těžilo. Což tam budou chtít asi co nejdřív, když na tím tak uvažuju. A takže by vám to automaticky vždycky natěžilo a udělali byste si další sklad nebo automatickou těžičku. Tady jde. Ho, hau. OK. Tady to je druhý typ enemáka, že to jsou tu slimíci a pak je tu takovýhle bík, který má takovýhle chargeující útok. Au, a ještě mě asi zabije. Dobrý, obnovím se životy masem. Pojď. A myslím, že má i více životů, jo, určitě má více životů. A totálně mi nejde ho zabít teď. Ej. Dobrý. A jo, nice. Pár z něho strašně itemů. Z něho snad spadlo 6 kůže, se mi zdálo teďkon. Což je, wow. Místo 6 prasat zabiju jednoho tohle. Ale jakoby v podstatě, kdybych neměl to maso, tak už jsem mrtvej. Takže nevím, jestli to byla úplně výhra ho zabíjet. Koukneme sem, když se tady teda nemám něco, co můžu vyhodit úplně. Jo, co tady se můžu jako udělat ten inventář. Ty vajíčka určitě přepéc. Kde to je tady? Kuk, kuk, kuk. Kuk maso. A kuk, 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 kuk. Tady to. A jsem bez uhlí. Ryby. Teďka se budu jíst ty syrový ryby, když nemám to uhlí. Abych ho zbytečně neplýtval na přepejkání. Jo, mám borůvky, nice. A to, že přemýšlím, že bych tady dělal stream, kde bych jenom těžil a nic víc. Abych prostě do toho videa mohl ukazovat jenom ten čistě progres, že kupuju ostrůvky a takhle. A nebo jestli to dělat jenom za kamerou. Vajíčko.
Dej mi vajíčko. Tak umřeš. Tak jo, jsem zpátky. Natěžil jsem si teda nějaký ze suroviny, nechal jsem to přepálit a mám teda další vault, který i hned placenu a rovnou jsem vlastně level upnu. Build, tady a tady. A hned vedle to, nice. So. Teď se chci ještě podívat, že bych chtěl přepálit teda to sklo. Tak písek mám ve vaultu, ale jakoby ho mám u sebe, takhle to funguje, to je dobrý hodně. Takže si to nechám přepálit určitě. Kvůli těm botlům. Který jsou, co je tohle? To vůbec neznám. Volcanoid ore. To vůbec neznám. Který jsou tady. Jo. A ty potřebuji tam trade. Což je vlastně, tady pozbírám tady ten bordel, jsem to nechal. Oni, pojď. Ne, na druhou stranu ke mně. Možná tady zazora, ne. Rý, jo, píš, u ní kamení. Ach jo, ta výla mě dostala trolí. Mám jí, nice, so. Tady jsem úplně zapomněl myšlenku, protože jsem snažil chytnout tu výlu. V gírech, nebo ve skillech, teda odemkneme ten fishing asi nebudu tak moc potřebovat. Balistiku, unlock balista, dělá to, že ji postavíte na zem a ona automaticky střílí po animacích. A luk střílí triple shoty. Což tohle možná přemýšlím, bych dal na ten náš ostrůvek jako obranu. A nebo alchemii odemkne cauldron. A nebo odemkne meč a zvýší se mi damage o jeden. Meč. Tam stejně do budoucna si budu muset odemknout kvůli vyšším enemákům. Odemkne nějaký oceo vlastně. Tam skill points asi teď nechám prozatím. Postavíme teda building, půjdu do farmy, to bude? Ve farmě to asi nebude. Ne, nevidím to tu, takže to bude tady, jo. Jsou 4 briky. OK, natěžil jsem trochu uhlí. Vyrob, jeden brik. Tak vyráběj. Tady to možná nechám jako industriální zónu a obchodní zónu dám tady dolů. K těm vaultům. Já chci vlastně build. A saving station. Tohle dám asi semka, tam procházím, takže semka. Takhle. Tady rovnou pokácím tyhle blbosti, to si myslím, že budou potřeba. Treat. A potřebuje na fiber. OK, tak já nechám vyrábět ten treat. Což je vlákno, nebo tak něco asi. Tady natížíme další tyhle blbosti. Ten fiber, ať ho máme hodně. Protože teďkon jakoby nejsme omezeni inventářem, že jo. Všechno se automaticky přesouvá tam dolů, ale nepřesouvá se tam to, co tam není nastaveno, jestli jsem to pochopil. Ne, takže když mám plný inventář, tak se to přesunu semka. Jak to, že mám tak málo, je na 61, dobrý, to je dost. Jsem se velký, že mám 6 těch slime bowlů. Dobrý, on jich je 61. Okej, okay, tady to seřadím. Tady mám místo, mám tu místo, takže tam hodím tak konc. Máme už hodně jídla u sebe naštěstí. Nebo naštěstí, konečně. Tak tady rovnou kopnu uhlí, to se nějak máme málo. Protože když se stabilizuju s tím uhlím, uhlí bych taky potřeboval teoreticky nějak automatizovat a hodně. Ale potřebuji se hlavně stabilizovat s tím jídlem. Protože pak už se budu muset moci soustředit 100% na to okolní. I'm hungry. OK. Dám vyrábět lahve asi. Kde jsou lahve? Kolik jich mám? 2. Hodně skla. OK. A tím se s vámi asi rozloučím, protože teď on už jen vyrobím ty 2 lahve a budu muset zase čekat na písek. A ten treat, takže určitě za kamerou nafarmím takovýhle věci, typu, že budu tak level 13, 14, potom až budu natáčet další díl, uvidím.
Nafarmím toho co nejvíc, abych měl nějak tak stabilní ty itemy, abych nemusel tady kopat na, na kameře. Takže uvidím. Za kamerou toho natěžím co nejvíc. A jestli se video líbilo, tak určitě dejte like, odběr a napište komentář, jestli teda mám streamovat takhle jsem mezi progres, kdy jen kopu, anebo to dát prostě za kamerou. A zatím u dalšího videa, čau čau.